Nastoupit do tramvaje a koupit si jízdenku pouhým přiložením platební karty k terminálu. To je scénář, který se už v dubnu stane realitou ve všech pražských tramvajích. Doposud to bylo v rámci pilotního projektu možné pouze na linkách číslo 18 a 22. Momentální plán je vybavit tramvaje platebními terminály pro karty. To by mělo probíhat od teď až zhruba do dubna. Dopravní podnik už v minulém roce podepsal 4letou smlouvu se soukromou společností, která nyní přístroje do tramvají nainstaluje. Nevíde to pravdu téměř nic, protože ČSOB, která ty terminály bude poskytovat, tak je bude montovat sama do tramvají a měly by už být v dubnu, možná na konci března ve všech tramvajích. Určitě je to krok správným směrem, to mělo být již dávno, v minulý koalici to trvalo 4 roky, tak jsem ráda, že to už doběhlo a Pražané konečně budou mít tuto službu jako v ostatních evropských metropolích. Bezkontaktní platby budou možné vždy u prostředních dveří. U tramvají typu 14T pak budou zařízení na platby 2. A nejde o jedinou inovaci, kterou město v oblasti MHD chystá. Dále budeme vylepšovat aplikaci mobilní na nákup jízdenek tak, aby v ní bylo možné si koupit časový kupon, což v praxi znamená, že Pražané už nebudou muset nosit sebou ten zelený plast, tu zelenou kartičku, ale budou mít lítačku v mobilu. A kromě komfortu cestujících myslí vedení města i na samotný vzhled městské hromadné dopravy. Design autobusů, vlaků i tramvají se tak už možná brzy promění. Vedení metropole totiž plánuje na jejich vizuál vypsat grafickou soutěž. Natálie Forsterová, Televize Praha.